Dnes večer Honza bude spát. Honzik hodí kuřetem. A já zasadím divný strom. Takže tohle je jakoby one block. Je to docela starý, ale to je jedno. A s Honzikem jsme se rozhodli tam přežít dost dlouho. Wow. Jak bylo vidět, tak jsem si jako spoluhráče vybral dost dobrého člověka. Mně nefunguje klávesnice. Co se jako vytvořil ty? Je. Sorry. Co máš v inventáři? Mrde. Hej! Yeah! Ty jsi zmrt. Máš ti zmrt. A už konec, jo? Takže on si řekl nějaký cíl one bloku, co tak budeme dělat. No, tak já bych chtěl zabít Matěje a aby už nikdy sem nepřišel. Takže super. Ne. Prase. Dobrý, farmařem. No, takže my bychom potřebovali jako villagery a taky bychom jako chtěli dohrát Minecraft. Ty zmrt. No, dřej ho tady někde, kde jsme padali. Tak. Tak tady kde je most. No to budeš jako skákat. No a jak se tam vole dostanou ty prasata? Aha. Jo! Potom co Honzik pohodil kuře, se mě rozhodl chladnokrevně zabít. Ty nemáš moje věci. Kde byla? Dobrý, ne! Matěj! Jsi nás zabil. Oh! Belík. Já mám belík, dobrý. Tak čau. Tak jsi imbecil! Máš moje věci. Ne. Tak čau. OK. Hej! My jsem vodu dělej. Ale nebudeme mít víc pater. Budeme, to je moje podzemní civilizace. Hej, já chcípnu. Chcípneš, Já vy? vyhodím. Ne! Ty debile, můj belík! Já tě zachránil. No černá. Ne černá, tak tu nechci. To je černá, tu nechci. Ne, oni by šli přes ten blok, že? Bacha, musel bys. To prdele. To se zachne. Slepice zdechne. Slepice umí lítat. Tak. A je to dobrý. Wow. Jo, Honzek mě pak nechal, abych těžil stromy a jako různě expandoval ty ostrovy. Dobrý, já jdu vykraftit nějaký základní věci.
Pak jsem chcípnul. Dělej. Ne! Všechny zvířata utekly, kámo. Pak se Honzek napojil. Honzek! Čau. Kámo, už jsme v novém biomu. Nice. Pak jsem ale musel jít spát a vrátil jsem se na server zpátky k tomuhle. No, Tak to je hnusný jak debil. Takže jak se ti to tady líbí? 5 z 10. Mně se nelíbí prostě, kámo, tady jsou všude random bloky úplně. No jo. Tady jedno. Pak se ale stalo něco mega smutného, on si ksípnul. Jsi největší Ne, ser na to. fakt. Čtyři staky. Dřeva. Pak pomalu začala stavba mu farmy, aby jsme měli zvěčky na villagery. Tvoje babička. Ne, tady jsou zvuky, když něco vybuchuje. No, možná mám hacky. Ti nevěřím. Ani polovinu hacků neznáš, kámo. No já mám ty hacky přes tu tvoji stránku. Další ryby. Ne! Co jsi udělal? Ona spadla. Br, patapem. Jsi debil, proč spadla? On nechtěla žít na stejném světě jako Honzek. Nebo nechtěla být tady s jedním debilem. A Honzek nechtěla tady být s tebou. Nechtěla tady být s tebou. Třem sapling. Trident. Já mám trident. Já bych ho dal pryč. Jako, jaká je šance, že si umřeš? 100%. A on se nevrací, myslím. Ne, nevrací, protože na něm nejsou enchanty. Já se ho nechám. Potapem, orkalero, orkala. Ryba. Matěj, teď se koukni na moje bloky. Vytěžený. To je docela špatný. No ne, mám tam jedna. Jako neříkej nic o sobě, ty máš 467. Protože mě nenecháš těžit nic. Těž, ty chci běžet. No ale to je. To nechám těžit, jenom to nechceš. Dobrý, čau, já jdu hrát CSku. Vám. Ne, já jsem spadnul! Můj trident! Trident. Co jsem říkal? Ne, fakt jako co jsem říkal, že se stane. Že chcípnu s tridentem. Ale víš, co je dobrý? Tam byly dva. Čum na mě, byly tam dva. Mám ho. Takže já mám ten druhý. No ne, ten je můj. Ale tak ty vole, když tam byly dva.
Ne, byl tam jeden, já ti dělám prdel. Tak jak to, že... Já jsem ho jenom ukryl jsem do čestky a jen tak jako prostě jsem skočil. Dobrý, já jdu hrát CSko. Okay. Jdeš se mnou, pojď, dělej. Já to chci tu dělat, kámo. Nemůžu nemít videa, co můžu dělat. Jako kdybys měl placený Minecraft. Tak bys se mnou mohl jít se laguješ jako koko. na Minecraft. Já jsem tady. Se extra laguješ. To ne. Jo. Když jsem pak doplnil vodu k mou farmě, tak jsem pak stal něco mega dobrýho. Kam máme villagerásy.